Udělám si hezký ráno plný maličkostí, sladší čaj, ale před ním si pospím. Nejsem high, jen mluví, to je rozdíl. Dospívám a vidím jiný odstín. Tak třeba zelená, vsadil bych kilo, že nebyla tak do zelena. Je to věkem, že jsem pozitivnější, cashflow mám větší a nároky menší. Nemusím být nejlepší ze všech, stačí mi, když zůstanu dobrý. Všechny sály popraskají ve švech a já diplom dostanu modrej.